Irisa, výrobní družstvo Vsetín, je nejstarším a dosud největším výrobním družstvem vsetínského regionu. Jeho kvalitní výrobky jsou vyhledávány tuzemskými i zahraničními odběrateli již řadu let. Jen málo kdo z nás si dovede představit vánoční svátky bez slavnostně vyzdobeného stromečku. Tuto křehkou krásu vyrábějí zruční skláři výrobního družstva Irisa ve Vsetíně. Závod byl založen v roce 1954 a je třetím největším výrobcem vánočních ozdob v České republice. Výroba každé ozdoby, to je koncert lidských rukou, fantazie a uměleckého citu malířek. Pro každé Vánoce jsou zpracována jiná témata kolekcí. Každoročně je vyvzorováno přibližně 400 nových dekorů. Zároveň vsetínští návrháři zhotovili již přes 1000 kusů forem s figurální tématikou. Jednotlivé návrhy vždy respektují barevné módní trendy a módní vzory. Kromě klasických koulí o průměru od 3 do 15 cm se přechází k naprosto originálním tvarům. Je samozřejmostí, že na přání zákazníka se nabízený sortiment upravuje či doplňuje tak, aby v něm každý klient našel vše, co přesně vyhovuje jeho individuálním požadavkům. Průřez s bohatým výrobním sortimentem nabízejí reprezentační výstavní prostory v areálu závodu. Podle přání nejvýznamnějších zákazníků poskytuje výrobní družstvo Irisa Vsetín na některé výrobky tříletou exkluzivitu. Světově patentově chráněná je technologie vakuového pokovení. Na jedné ozdobě je pokovená i nepokovená průhledná část. Je to výrobek, který se těší největšímu zájmu odběratelů. Díky dlouholeté tradici a důslednému sledování moderních trendů a technologií si Irisa Vsetín udržuje velmi dobrou pozici v exportní společnosti Ornex. Ozdoby z Valašska jsou známy po celém světě. 96% produkce jde na evropský a americký trh. Zdobili například vánoční strom v Bílém domě. Jsou trvale v nabídce nejdražších světových obchodních domů a luxusních butiků. Výrobní proces je založen na profesionalitě a dovednosti každého pracovníka. Nezastupitelnou roli při výrobě vánočních ozdob mají zkušení foukači. Pod jejich rukama se skleněné tyče, rozehřáté nad kahanem, přemění na tělíčka, polotovary, které se foukají do různě tvarovaných forem. Poté projdou vyfouklé baňky stříbřírnou a smáčírnou. Konečné zdobení je opět dáno požadavkem klienta či poptávkou trhu. Nejčastěji se vzory ručně malují. V mnoha případech podle předem dodané předlohy. Jinými zdobícími technikami jsou například sítotisk či oplétání. Za křehkou krásou vánočních ozdob je úkryta dlouholetá zkušenost, umocněná vrozenou dovedností, talentem a uměleckým cítěním každé malířky. Bez nadsázky se dá říci, co baňka, to originál. V současné době se na ruční výrobě vánočních ozdob podílí přibližně 100 zaměstnanců. Výrobní družstvo Irisa Vsetín z více jak 50% zaměstnává osoby se zdravotním postižením. Umožňuje tak najít plnohodnotné uplatnění na trhu práce i lidem, kteří svou pracovní příležitost nenalezají tak snadno. Součástí sortimentu vsetínského výrobního družstva je rovněž výroba ozdob s firemním logem a různé způsoby dárkového balení.
Zákazníci mají možnost vybrat si ozdoby dle nabízených artiklů na internetových stránkách a kontaktovat obchodní oddělení závodu. Dalším způsobem prodeje je výběr a zakoupení vánočních ozdob ze skladu hotových výrobků přímo v závodě v podnikové prodejně. Zde je celoroční nabídka za zvýhodněné ceny. Vánoční ozdoby z Irisy Vsetín, to je skloubení profesionality, krásy a kvality. Nechť navodí i u vás kouzelnou atmosféru vánočních svátků.